strana 0, plný čtverec, cvičení 2, přečtu si zadání. Spočítej a napiš. Pane, to je příkladu na sčítání. To mi dá práci. Čím si mohu pomoci, když bych to náhodou nevěděl z paměti? Kolečky do ale také číselnou osou. Tak, očísluji si 0, 1, 2, 3, 4, 5 a první řádek zkusím si pomoci číselnou osou. Příklad 1 a 1. Jeden skok a jeden skok rovná se 2. Druhý příklad 0 a 1. Tak první žába neskočila nic, zůstává na 0. A k tomu 1 rovná se 1. 0 a 1 rovná se 1. Třetí příklad. 2 a 0. Takže první žába, jeden skok, druhý skok a druhá žába, nic. Zůstala tam, kde skončila ta předcházející. Rovná se 2. 2 plus nula rovná se 2. Tak. Zkuste počítat na číselné ose a nebo radši z pamětí, však vy to zvládnete.